mikrofonu máme pořadatele 11. ročníku Tour de Ralsko, je to v podstatě premiéra pro vás u tohoto závodu, ale zkušenosti samozřejmě máte i odinut. Jak se vám pořádal tento první ročník pro vás, první tedy 11? Ročník se nám pořádal dobře, měli jsme ten základní organizační tým opravdu zkušený ze soutěže Hornetlon, takže to bylo v pohodě, rozplánovali jsme si to, naplánovali, takže to všechno probíhalo dobře. Dělali jste nějaké zásadní změny oproti předchozím pořadatelům? Těžko říct, že jsme dělali zásadní, dělali jsme to tak, jak my jsme zvyklí, tudíž kvalitní zázemí, kvalitně značená tráť, závodníci po závodě pití a gulášek nebo nějaký jiný možnost stravování, takže tohle je pro nás standard, který my držíme. A oproti loňskému závodu dostala velkou změnu tráť, kterou jsme museli kvůli povolením od chráněné krajinné oblasti a de facto od ministerstva životního prostředí, jak jsme museli upravit. Víte teď z hlavy přibližný počet závodníků a jste spokojen s účastí? S účastí jsem nadmíru spokojený, závodníků dorazilo 127, některý závod nedokončili z důvodu defektu nebo poruše na kole, nějaký rozbitý přehazovačky byly a teď jsme dostali zprávu, že poslední dva spolu s posledním závodníkem blbě odbočili, takže jsou ztracený, ale jinak to bylo úplně super, většina dorazila do cíle včas a správně, takže jsme spokojení. Vaše akce se většinou zaměřují na spíše hobby sportovce, v tomto duchu vedete asi většinu svých projektů, máte i něco, kde v podstatě by šlo opravdu o ty nejlepší, o ty vítěze? Nemáme, není to naším cílem, my opravdu chceme přivítat ty hobiky, to znamená, že teďka je to po 2 hodiny, 2,5 hodiny po tom, co dorazil první závodník, tak stále běží časomíra, stále na ně čekáme a mají tady kompletní zázemí, takže my jsme cíleni na ty hobiky. Samozřejmě, když přijedou profici, kteří obsazují ty první místa, tak je rádi vidíme, rádi se s nima uvítáme, pozveme je, ale spíš to cílíme například tou horskou prémii na ty hobiky. Vzhledem k tomu, že to je především pro hobíky, jak speciálně upravujete ty závody? Tak to Tour de Ralsko jsme moc neupravovali zatím se ho oťukáváme, zjišťujeme, rádi bychom pak ty elitáky posunuli, nebo ty lidi, kteří opravdu závodí, rádi bychom je posunuli vedle, ale to bude až tak třetí ročník, až to budeme mít malíku, jak se říká. Už jste naznačil, pořádáte i Hornetlon, ten se blíží, můžete osvětlit kdy, jak, co přesně? Tak Hornetlon bude 13. června, což je zhruba za měsíc, registrace už běží, závodníci se nám hlásí, máme rádi, že se nám přihlašují jak noví, tak lidi, kteří už byli v minulosti. Máme několik novinek, jako je zázemí v hangáru, kde bude i cíl. Otevřeli jsme kategorii pro jednotlivce, která byla už loni, ale rozdělili jsme to na muže a ženy a zpátky jsme zařadili kvadriatlonový týmy nad 160 let, takže jsme i tuhle kategorii v týmech jsme rozpůlili. Co je nejnáročnější na pořádání takovýchto akcí a v podstatě jak dlouho dopředu to musíte připravovat? Tak připravujeme to de facto od nového roku. Tu hlavní gro, jinak partnery už začínáme schánět někdy v září. Takže to je opravdu celoroční akce s tím, že dodržujeme prázdniny. Ale už to máme, ten Hornetlon máme v malíku, takže víme co a jak. Takže úplně nejvíc hektický to je asi měsíc před závodem, právě teďka. Takhle bezprostředně po závodě je něco, co byste mohl vypíchnout, co bylo tady opravdu, co vás nejvíc překvapilo? Nejvíc mě překvapilo to, že většina závodníků byla spokojená a měli jenom drobné připomínky, které budeme samozřejmě sbírat a dolaďovat závod, aby byl úplně perfektní. Tak, u mikrofonu máme absolutního vítěze 11. ročníku Tour de Ralsko. Jak hodnotí takhle bezprostředně tento závod? Tento závod hodnotím velice kladně, jelikož už jedu asi 5. ročník po sobě, takže jsem věděl, do čeho jdu. Organizátoři, tráť je vždycky perfektně připravená, takže rád se sem vracím a sama pozitiva. Mohl bych jenom chválit, počasí vyšlo nádherně, loni to tady bylo deštivé, takže to ubralo jak na účasti, tak i nechci říct na kvalitě, ale přece jenom ta trať byla těžší, takže letos opravdu 100% úspěch, jak pro pořadatele, tak i pro samotný závodníky. Podepsalo se to na všem na účasti a na celým dní. Letos to poprvé převzal nový pořadatelský tým. Vy jako stálý závodník, jak hodnotíte ty změny? Pokud to mám srovnat s uplynulými ročníky vůči tomu novému, tak se podle mě nic nezměnilo. Jak říkám, nahrává tomu to počasí zejména a ti pořadatelé, co to pořádají letos, co to převzali vlastně po těch původních, tak jsou zkušení, protože pořádají i místní Hornetlon, což je kvadriatlon taky pro hobby vyžití a pro amatérské sportovce. Takže já si myslím, že žádná novinka to pro ně není ukočírovat takhle velkou akci, zvládli to perfektně. Byla tady pro vás velká konkurence, bylo opravdu těžké vyhrát, nebo jste si jel s přehledem pro vítězství?
Upřímně, když mám porovnat s těmi posledními 5 ročníky, letos to bylo asi nejtěžší. Konkurence byla hezká, oproti loňsku teda se opravdu závodilo hned od startu, snažil jsem se ujet hned od startu, nicméně se na mě pověsila obrovská skupina, říkal jsem si, budu muset jet opatrně, pak jsem viděl, že přijde kopec, tam jsem to zkusil a to byl rozhodující útok, který už mi vydržel až do cíle. Je něco, co byste vyloženě vypíchnul z tohohle závodu? Z tohohle závodu určitě se mi líbí taková ta rodinná atmosféra, prostě nádherný tady zabezpečení, ať už od toho cateringu, tak prostě přístup pořadatelů k tomu, že probíhá rozprava, zajištění křižovatek, perfektní. Plánujete další ročníky a budete se snažit opět o vítězství, nebo máte i další důležité závody? Na tady ten závod se určitě budu vracet každý rok rád, protože zaprvé jsem rodilý Českolipák, takže to nemám daleko. Můžu tady na té trati v podstatě i trénovat celoročně a pokud to mám porovnat s jinýma závodama nebo s mojí celoroční závodní náplní, tak závodím od dubna přibližně do října a tenhle ten závod patří mezi stálice v mém závodním kalendáři, takže určitě se sem budu vracet. Co je pro vás v závodním kalendáři v podstatě top v tom roce? Já úplný vrchol sezóny jakoby za poslední roky nemám, snažím se odzávodit celou sezónu naplno, pokud to jde, pokud nejsou nějaké zdravotní komplikace či pracovní povinnosti, takže upřímně nemám vyloženě vrchol sezóny. Samozřejmě ta forma graduje někdy červené srpen, tak tam se snažím využít svůj potenciál co nejvíc, ale abych se soustředil na jeden závod, to je pro mě bezvýznamné a snažím se dát do každého závodu maximum. Co byste vzkázal začínajícím mladým cyklistům nebo v podstatě komu, kdo chce začít cyklistikou, nějaké rady? Já si myslím, že ta současná doba a ten trend prostě provozovat nějaký sport, ať už fitness nebo cyklistiku, se stává velmi populárním a mladí lidé, já to sám vidím třeba už když jenom jedu autem na silnici, kolik přibývá horských kol nebo bicyklů na střechách aut, takže mladí jenom, ať se tomu věnují a určitě je to krásný sport a když to k tomu opravdu čuchnou, tak si myslím, že je to chytné a nepustí. Tak, u mikrofonu máme vítězku ženské kategorie letošního Tour de Ralsko 11. ročník. Jak se vám jelo? No, ze začátku se mi nejelo moc dobře. U mě to je vždycky takový, že po startu se trápím a pak se postupně rozjíždím. Jak se vám líbila trať? Letos převzali poprvé pořadatelé Hodnetlonu tento závod. Jak hodnotíte v podstatě jak značení a vůbec jak se vám líbil profil trati? Já určitě pozitivně, protože já tady jsem poprvé a nevěděla jsem, co od toho mám čekat. Bála jsem se, že bude hodně asfaltových úseků, který nemám ráda. A musím říct, že trať se mi hodně líbila, byly tam kořeny, byl tam písek, bylo to i hodně technický. A k značení musím říct, že jsem neviděla žádný problém, vždycky dopředu byly vidět fáborky, takže perfektní. Takže určitě poděkovat pořadatelům. Co pro vás bylo nejnáročnější v tomto závodě? No, asi vítr, že dneska rozfoukalo, takže na asfaltu nebo na dlouhých rovinách, tak ten vítr, to mě trápilo asi nejvíc. Tohle je plus minus hobby závod, ale měla jste nějakou speciální přípravu na dnešní závod? No tak já závodím celý rok a teďka mi právě začíná sezóna, takže jsem to brala i takový jako rozjezd a dobrý trénink určitě. Chystáte se sem i příští rok a co byste vzkázala fanouškům? No tak našla jsem v Igelice i startovní na příští rok gratis, takže se sem asi určitě podívám, protože trať se mi opravdu líbila a určitě ji doporučuju. Není ani tak náročná, takže si myslím, že i člověk, který nemá moc naježděno a občas se třeba v víkendu jede projet, takže ji zvládne. Uh-huh.